Pro zájemce o studium gymnáziálních i učebních oborů vzdělávání nabízí Gymnázium Karla Václava Rajze a Střední odborné učiliště v Hlinsku individuální prohlídky školy. Budou se konat v měsíci únoru 2021 ve dnech 8. až 12. února a 22. až 26. února mezi 8.30 a 15.30. Prohlídku je třeba si předem domluvit na konkrétní den a čas na telefonním čísle 469-31190. Školou provede zájemce a jeho zákonného zástupce vždy jeden z učitelů za dodržení všech hygienických zařízení. Uchazeči o studium budou mít možnost seznámit se s prostředím školy, prohlédnout si nově zrekonstruované odborné učebny a laboratoře s novou technikou i kvalitním počítačovým vybavením. Během návštěvy získají informace o studijních oborech, o učebních plánech, o možnostech dalšího rozvoje žáků i o profesní orientaci a uplatnění absolventů, kteří se každoročně dostávají bez problému na jimi zvolené vysoké školy. Návštěvu školy je vhodné spojit s odevzdáním přihlášky. Na vaši návštěvu se těší kolektiv pedagogů gymnázia.